tam úmyslně byla, protože byla zavražděna. Takže si vydupala operaci, extrakci těch slinných žláz a zároveň začala své dceři tvrdit, že má strašně moc alergií na různé potraviny. Pak se stalo něco, co je takový trošku až moc zvrhlý i jako na mě. A je to třeba strašně jako pro mě příběh, který je hrozně smutný, tragický. Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a zároveň u prvního videa nové série Tajemná komnata. V této sérii bych hrozně ráda se věnovala příběhům, kauzám, možná dalo by se říct, příběhům lidí, který mají nějaký handicap, postižení, psychickou poruchu, říkejte tomu, jak chcete, protože o všech těchto lidech já chci mluvit. A většinou to jsou mediálně známé kauzy, anebo i kauzy, které nejsou teda zas až tak známé, ale staly se a jsou tu. Nebudu mluvit pouze o České republice, ale celosvětově. Myslím si, že by to mohlo být zajímavé a chtěla bych sem zařadit videa, ať už se špatným koncem, anebo s tím dobrým. Tak snad se vám tato série bude líbit. Kdybyste měli nějaký tip na video, na nějakou kauzu, kterou vám mám vlastně sem shrnout, tak mi určitě napište dolů do komentářů, hoďte like a odběr a můžeme začít. Dnešní první díl bych ráda věnovala rodině, která žila v Americe a je opředená opravdu mnohým tajemstvím. Vždy se vám tady pokusím naznačit, co se stalo, proč se to stalo, co k tomu vlastně ty lidi třeba vedlo a na konci vám vždycky řeknu můj osobní názor na tu danou situaci. Jak už jsem zmínila, tak dnešní díl bude o jedné rodině. Takovou jako hlavní roli, když to tak blbě řeknu, v tomhle příběhu hrajou dvě osoby, a to je Dee Dee a Gypsy Blanchardovi. Dee Dee byla matka, říkám úmyslně byla, protože byla zavražděna. Její tělo se našlo v jejich domě, posteli v ložnici dne 14. června 2015. V té posteli byla několik dní, uvádí se od zhruba 9. června, zakrytá pod peřinou v posteli a tváří vlastně do matrace a měla několik bodných ran v zádech. Když zemřela, bylo jí 48 let. A teď se dostáváme k tomu, co se vlastně tenkrát stalo. Jistě už asi všichni víme, že za vraždu byla obviněna právě dcera Dee Dee, Gypsy Rose, a její přítel Nicholas Godejohn. Vrátíme se trošičku zpět, úplně na začátek toho příběhu do roku 1991, kdy se Gypsy Rose narodila. Dee Dee tenkrát pomáhala s výchovou její matka Emma, jelikož Rod, otec Gypsy Rose, tak jemu bylo teprve 17 let a ačkoliv s ní byl ženatý, tak se brzy rozvedli, protože on zjistil, že na dítě je ještě mladý a úplně dítě ještě nechce. Což zpětně se ukázalo jako veliká chyba, protože kdyby tam byl, tak s největší pravděpodobností by se nestalo to, co se stalo. Emma, babička Gypsy Rose, tak celý život tak nějak trošičku tušila, že její dcera Dee Dee není úplně v pořádku a tak se snažila jí milovat takovou, jaká je, ale moc jí to nešlo. No, až na to, že teda Dee Dee byla celá Emma. V několika věcech, například v tom, že Emma byla často za svůj život obviněná z krádeží a Dee Dee tedy kradla také. Nejenom, že kradla, ale ona třeba falšovala různé šeky, doklady, nadělávala si dluhy na jiné lidi a podobně, takže si úplně jako ty dvě neměly co vyčítat, ale možná právě proto k ní Emma hledala cestu.
protože v ní viděla samu sebe a přece jen, když vidíte to špatné já před sebou, tak se vám s tím určitě nežije úplně dobře. Didi byla moc úzkostlivá, velice úzkostlivá matka. Když byla Gypsy kojenec, tak vlastně to bylo pár týdnů po porodu, kdy navštívila poprvé dětského lékaře s tím, že s Gypsy Rose není něco v pořádku, protože nepřibývala na váze, celé noci proplakala. Prostě nezdálo se jí, že to je v pořádku, měla jí neustále prostě na prsu, chtěla jí neustále kojit, ale Gypsy se prostě nechtěla napít a pořád jenom plakala. A u toho, jak vzlikala, tak občas, my matky to jistě známe, občas to dítě prostě se jako mezi tím pláčem špatně nadechne, anebo se zapomene třeba nadechnout. A tohle se přesně dělo Gypsy a tak její matka Didi jela k lékaři, protože měla pocit, že má spánkovou apnoe. To Gypsy Rose prostě neměla, ale Didi byla přesvědčená o tom, že to má. Tenkrát jí dětský lékař předepsal umělé mléko, řekl jí, ať jí krmí v určitých intervalech a že to určitě bude dobré. Tak to Didi dodržovala a samozřejmě se to zlepšilo a Gypsy Rose zase opět krásně spinkala, hezky přibývala na váze a bylo všechno v naprostém pořádku. Jak Gypsy Rose rostla, začínala samozřejmě lézt, začínala chodit, začínala mluvit. Prostě měla klasický vývoj, ale Didi viděla neustále nějaký problém. Problém, který tam prostě nebyl. Tentokrát s ní odjela vlastně na pohotovost k lékaři s tím, že Gypsy Rose má určitě nějakou chromozomální poruchu, aby ji vyšetřil. Lékař ale tuto poruchu opět zcela vyloučil, že ji prostě nemá, tak Didi zase odjela domů. Když bylo Gypsy Rose asi 6 let, tak její babička Emma zemřela. Říká se, a hlavně si to myslí rodina Didi, že sama Didi svou matku zavraždila, protože její maminka byla už trošku nemocná a potřebovala jíst opravdu v určité intervaly, ale to jí Didi jaksi vzala. Nedávala jí najíst a to jídlo jí i schovávala a Emma se horšila, až nakonec tedy zemřela. Takže rodina si myslí, že Didi ji zavraždila vlastně jakoby úplně nepřímo, dalo by se říct, ale vlastně ano. A jako motiv měla mít Didi to, že Emma se příliš starala o Gypsy Rose, příliš Didi kecala do výchovy, příliš jí radila a příliš jí říkala, že je její dcera zdravá, což Didi prostě odmítala vidět. Didi viděla akorát to, že Gypsy má nějaký problém a pokaždý to byl jiný problém. Všechno se zvrtlo ve chvíli, kdy bylo Gypsy Rose 8 let a měla takovou malinkou nehodu na dědový motorce. Utrpěla tenkrát pár modřin, odřený koleno, všichni víme, že to nic není, ale pro Didi tohle znamenalo návštěvu pohotovosti. Když tam přijeli, tak lékař oznámil, že to nic není, že to je prostě pár modřin, že to je podřený koleno a že bude malá v pořádku, že prostě ať si dá klidový režim chvilku a bude to všechno dobrý. A tady to právě všechno začalo. Když přijeli domů, tak Didi byla přesvědčena o tom, že klidový režim znamená to, že dcera nebude chodit. To znamená, že ji usadila na invalidní vozík, který patřil právě Emě, babičce Gypsy, a na tom invalidním vozíku ji tedy vozila a říkala, že to bude teda na nějakou dobu, na tu dobu toho klidového režimu. Z toho klidového režimu se nakonec stalo 14 let. Gypsy se začala učit doma. Sama Gypsy říká, že má pocit, že do školy chodila akorát první a druhou třídu a uprostřed druhé třídy už vlastně do školy nechodila. A Didi ji učila sama doma. To znamená, že ji učila psát, číst, počítat a tak. Samozřejmě ji toho nenaučila teda tolik, co ve škole, ale Gypsy byla velice bystrá a byla velice šikovná, takže si dokázala spoustu věcí
naučit sama, ale neměla samozřejmě to vzdělání, nechodila do školy, neměla sociální kontakt. Byla prakticky jenom ona a její máma. Možná i proto ji Gypsy vždycky brala jako nejlepší kamarádku. Didi například i odmítala pouštět kamkoliv bez jejího dozoru. Gypsy se mohla pohybovat pouze na vozíku. Didi zakazovala chodit a prakticky ji vedla k tomu, že chodit ani nemůže. Didi se snažila, aby prostě s dcerou trávila co nejvíce času, takže spolu byly opravdu 24 hodin denně. Jezdili i na třeba takové sci-fi, fantasy, komiksové akce v kostýmech obvykle. A Gypsy teda vždycky zářila v tom kostýmu. Kdo by nezářil na invalidním vozíku a v kostýmu, tak je to takový, že jo, člověk se nad tím pozastaví, pousměje, řekne si, je, to je hezký prostě, že ta maminka vzala tu dceru takhle ven, takhle mezi lidi, to je krásný, když ta dcera vlastně nemůže chodit. Pak to šlo dál. Didi si uvědomila, že na tomhle může těžit. To znamená, že vytvořila veřejný účet pro veřejnou sbírku pro Gypsy Rose, kam lidé posílali peníze. A obvykle neposílali teda jenom peníze, ale třeba i některé materiální dary, ale to bylo málo kdy. Spíš posílali opravdu peníze, to samozřejmě Didi byla ráda. A v té době, kdy zařídila vlastně ten účet, bylo Gypsy asi 10 let, ale Didi tvrdila, že je jí pouhých 8. Co nejvíc se snažila v ní uchovat to dítě, aby Gypsy prostě nevyrostla. A začínalo to všechno nabírat obrátky. Lékaři je začali znát. Všichni je začali znát. I na sociálních sítích, hlavně na Facebooku, začaly být takovými celebritami, protože Didi vlastně říkala vždy o Gypsy, jak je hrozně moc těžce postižená k těm diagnózám, který vlastně řekla, tak k těm se vrátím a budu o nich mluvit. A není to zrovna malej výče. Většinu času tato rodina trávila v nemocnicích, na vyšetřeních a na pohotovosti. Didi si doslova vyřvala, vydupala několik vyšetření, které její dcera vlastně ani nepotřebovala. Ale prostě si to vydupala. Prostě takhle to bude a je to. A jak to známe v Americe, tam stačí pohrozit prostě někomu soudem a ten někdo udělá prakticky cokoliv. A ty vyšetření, tak byla například magnetická rezonance nebo EEG. A byly to vyšetření, krevní testy, neustále něco. Dokonce vyšetření zraku několikrát. Vyšetření sluchu několikrát, protože Didi tvrdila, že její dcera špatně slyší a špatně vidí. Vyšetření na svalovou dystrofii, protože opět byla přesvědčena o tom, že její dcera nemůže chodit vlivem svalové dystrofie. A dokonce začala tvrdit, že její dcera má několikrát denně epileptické záchvaty. Takže Gypsy nejenom kromě magnetické rezonance, EEG, krevních testů, a všelijakých těchto vyšetření musela samozřejmě podstoupit i komplet neurologické vyšetření, kompletní rehabilitace. Mnoho, opravdu hrozně moc odběrů, kde se vlastně řešilo úplně všechno, veškerý krevní obraz, biochemie, všechno. A ty lékaři, já fakt netuším, co to bylo za lékaře tenkrát, ale ty lékaři jako hned začali psát antiepileptika, protože prostě matka řekla, že má dcera několikrát denně epileptické záchvaty, ačkoliv prostě EEG měla čisté, tak ty antiepileptika jí dali. Co je na tom zajímavé, je, že když podáte zdravému člověku antiepileptika, tak ve většině případů právě začne mít některý, dalo by se říct, nevím jak to říct, prostě se chová tak jako opravdu epileptik nebo mentálně postižený člověk, protože těma lékama ho vlastně tlumíte a ty léky mají za úkol tlumit epileptický záchvat. A když ten epileptický záchvat tam není, tak prostě nemají co tlumit. Takže ničej ten mozek. Didi začala tvrdit, že má její dcera špatné slinové žlázy a že hrozně slintá. Takže si vydupala operaci, extrakci těch slinných žláz
Takže vlastně Gypsy vzali slinné žlázy, to znamená, že se jí sliny vůbec netvořily. Jak to udělala, je takový velice zajímavý, protože vždycky před tím vyšetřením, aby teda ty lékaři měli nějaké podezření, že to tak je a tu operaci udělali, tak dceři podala doma takový gelový lokální anestetikum, který vlastně umrtvilo pusu. To znamená, že jestli jste někdo byli u zubaře a trhali vám zub například, tak víte, že pak prostě tu pusu necítíte, slintáte, nemůžete mluvit. A tohle udělala Gypsy vždycky před tím vyšetřením. To znamená, že Gypsy tam nemohla mluvit, takže pro lékaře opravdu byla mentálně postižená, byla opožděná, protože nemluvila v tu danou chvíli a navíc slintala. Takže neměli důvod jí ty slinné žlázy nevzít. A dále si Dee Dee vydupala i pek. Pek je taková hadička, která vede od břicha do žaludku. Takže vlastně se musí udělat díra do břicha. A ta hadička vede teda až do žaludku, má tam takový knoflíček a přesto injekční stříkačkou a přes takovou hadičku se děti, obvykle právě hodně postižené děti, které nemůžou kousat a nemůžou polikat, tak se takhle krmí. No tak Dee Dee zařídila Gypsy toto a hlavně z toho důvodu, aby měla kontrolu nad tím, co Gypsy jí a aby měla kontrolu nad tím, jak často si bere léky. A zároveň začala své dceři tvrdit, že má strašně moc alergií na různé potraviny, například na cukr. Začala své dceři tvrdit a i lékařům a okolí, že dcera má leukémii. A že jí vlasy vypadají a než aby jí vlasy vypadaly, tak se radši oholí, takže jí holila hlavu každou chvíli a Gypsy si prostě myslela, že je to tak pro ní lepší. Podstoupila samozřejmě několik vyšetření, zda tu leukémii má nebo nemá. A samozřejmě, co myslíte? Samozřejmě ji neměla. Vše se zkomplikovalo v roce 2005, kdy hurikán Katrina zničil jejich dům. Dee Dee tedy kontaktovala sociální službu, která po ní samozřejmě chtěla lékařské záznamy a nějaké doklady. Dee Dee začala tvrdit, že lékařské záznamy a doklady zničil právě ten hurikán, včetně vlastně jejich osobních věcí a včetně jejich příbytku a že teda nemají kde být. Sociální služba jim zajistila dům v Missouri a také i leteckou přepravu. Samozřejmě zcela zdarma. V roce 2007 byla Gypsy Rose oceněna cenou dítě roku 2007 a v roce 2008 jim společnost Habitat for Humanity postavila nebo nechala postavit spolu s dobrovolníky celý dům. Ten dům měl bezbariérovou plošinu, přes kterou vlastně jste mohli najet až ke vchodu, když jste dole zaparkovali auto právě tím vozíčkem a i výřivku. Jejich příběh lákal média, protože koho ne, že jo? Velice, velice těžce postižená holčička, která prakticky se nemá dožít 18 let věku, která je mentálně postižená, která má epilepsii, leukémii a já prostě nevím, výčet několika nemocí, která je teda navíc ještě na vozíčku, její starostlivá maminka a jim zničili barák, takže média se o to začala zajímat, udělali několik rozhovorů a byli v několika pořadech v televizi, takže o nich věděl už potom celý svět. Obě začaly být celebrity, všichni je znali a všichni jim chtěli pomoct. To znamená, že někdo daroval jídlo, někdo daroval spotřebiče, oblečení, hračky, někdo peníze. Co jsem teda nezmínila, tak ten dům postavili ve městečku Springfield. Nepomáhli jenom dobrovolníci, ale také spolky, různé nadace. Kdo mohl, tak prostě pomohl. Dee Dee nakonec začala zakazovat Gypsy mluvit i se svým vlastním otcem a hlavně teda to zakazovala i tomu rodovi, tomu otci. Jelikož otec by mohl prozradit její pravý věk a jelikož ho Dee Dee tajila, tak to by asi nebylo úplně košer, že jo. A tenkrát jí chtěl popřát k 18. narozeninám
A Didi mu vysvětlila, že prostě ne, že ona se nesmí dozvědět, že je jí 18 let, že si myslí, že jí je 14. Gypsy si ale brzy našla kamarádku v sousedství, sousedku, která byla úplně zdravá, řešili spolu různé věci a hlavně samozřejmě teda ty holčičí věci. Akorát, že vždycky byla v okolí teda její matka. A jakmile Gypsy chtěla něco říct a něco o tom, co skutečně se děje v jejich rodině, tak většinou jí Didi chytla za ruku. Vždycky na každém rozhovoru jí držela za ruku. Protože když náhodou Gypsy měla říct něco, co úplně se nehodí, tak jí tu ruku hodně tvrdě zmáčkla. Gypsy několikrát, jak rostla, tak zkoušela ochutnat něco dobrého, něco sladkého, tu muffin nebo prostě nějakou tu čokoládu, samozřejmě na tajňačku. Ale Didi to vždycky vytrhla z ruky a odvezla ji na pohotovost s tím, že má alergii na cukr. Ta cesta na tu pohotovost, pokaždý, když prostě Gypsy něco udělala, co neměla, tak se samozřejmě neobešla bez manipulací a bez takových těch řečí jako když si dáš cukr, umřeš a necháš mě tady. Ty chceš, aby maminka byla smutná a umřela žalem. Ty vůbec svoji maminku nemáš ráda, když se chceš zabít a takový. Gypsy to vždycky psychicky úplně odbourala a začala zase na nějakou dobu poslouchat. Ta manipulace byla opravdu, opravdu veliká a neustála. Takže Gypsy si myslela, že prostě tohle je absolutně normální, protože nic mýho nezažila. Dokonce Gypsy uvěřila svojí matce, že je veliké štěstí a že vděčí jí za svůj život. Že žije jenom proto, že se o ní Didi tak perfektně stará a že je tak obětavá, že Didi prostě zahodila celý svůj život jenom kvůli své dceři. Takže Gypsy si jí vlastně vážila a měla k ní takovýhle vztah, takovouhle náklonost. Často jí Didi teda způsobovala sama nějaká zranění, protože si třeba asi myslela, že dlouho nebyly na pohotovosti. A například jí uhodila ramínkem několikrát. A pak s těma ránama, s tím, že dcera spadla ze schodů, jela na pohotovost. Vlivem vlastně léku a odstraněním těch slinných žláz se Gypsy začaly kazit zuby. A hrálo v tom roli trošičku i to, že Gypsy zjistila, že na cukr alergická úplně jako není. Jak to vlastně zjistila, je to jednoduché. Při jedné návštěvě pohotovosti, kdy Gypsy teda byla napojená na kapačku, zaslechla rozhovor lékaře a její matky, kde lékař jí říkal, že na cukr určitě není alergická, protože cukr jí právě dávají do žíly. A v tu chvíli Gypsy vlastně zkoušela doma sníst šlehačku, zjistila, že jí to nic neudělalo. Samozřejmě v noci, když její maminka spala. A tak začala prostě po nocích konzumovat víc a víc toho sladkého. A i právě vlivem těch léků a tím, že neměla ty slinné žlázy, tak se jí ty zuby začaly kazit. Takže její matka jí objednala na extrakci a nechala jí vlastně vytrhat přední zuby. Komplet. A Gypsy tenkrát dostala takzvaný klapačky. A i s nima teda její matka čekala až na vhodnou dobu, aby jí je dala jako dárek. Zrovna když Gypsy měla vystupovat před lidma a nechtěla bez těch zubů vystupovat, tak se najednou jako z čisté sna objevily zuby. Do uší dokonce byly dány zkumavky, protože prý trpěla velice častými ušními nemocemi. Samozřejmě tím stěhováním do Springfieldu museli si vyhledat nového lékaře a tak navštívili nového neurologa, který nechala Gypsy opět projet veškerýma vyšetřeníma, včetně magnetické rezonance, EEG, protože pořád zarytě tvrdila, že dcera má svalovou dystrofii a proto nechodí. Neurolog se k tomu tenkrát vyjádřil, takže vůbec nechápe, proč ta holka nechodí, protože svalovou dystrofii prostě nemá. Ty svaly na těch jejich nohách vypadaly úplně normálně a člověk se svalovou dystrofií, jak on sám uvedl, má ty svaly prostě ochablé. Začal trošičku tlačit na Didi, aby přiznala, že její dcera je naprosto zdravá. To se Didi samozřejmě nelíbilo. Jelikož neurolog pojal podezření na týrání dětí, tak povolal americký OSPOD, i když to jako vezmu, abyste věděli, co to je, že jo? A zároveň si začal myslet, že Didi trpí
Munchausenovým syndromem. By proxy teda. Neboli v zastoupení. A o něm budu mluvit více v druhé části, která vyjde příští týden. Didi teda přestala brát svou dceru za neurologem po tom, co mu ukradla záznamy, kde byly právě důkazní materiály o tom, že Gypsy je zdravá. Lékař zkontaktoval tedy ten ospod. Sociální pracovnice přijela k něm domů a samozřejmě Didi veškerý rozhovor slyšela a byla na blízku, Gypsy to moc dobře věděla, takže musela opravdu hrát mentálně postiženou. Prostě ospod nic neudělal, nemohl, neměl na to dostatek důkazů. Gypsy jednou na jedné návštěvě nemocnice viděla svoje pravé datum narození, a to rok 1991. Úplně se zhrozila, protože jí došlo, že je vlastně už úplně dospělá a že prostě si může dělat, co chce. Sdělila to své matce, ale ona řekla, že to je překlep, že se úředníci spletli, že ona sama dobře přece ví, kdy rodila. Takže to Gypsy zase nechala být, ale pořád jí vrtal červíček v hlavě, co všechno může být jinak. A tady právě začal konec Didi. Jednou v noci už teda věděla, že matka jí lhala s věkem, už teda věděla, že matka jí lhala s alergií na cukr, tak chtěla zkusit chodit, jestli náhodou maminka nelže i v tomhle. Světe div se, postavila se na nohy a světe div se, ona odešla na záchod po svých. Takže byla nadšená, ale zároveň to pro ní znamenalo další zjištění, další lži. A její matka zjistila tohleto, protože se vzbudila v noci a neviděla ji vedle sebe a nejenom viděla, že Gypsy jde po svých zpátky do postele ze záchoda. Takže ji nahnala do postele, zakázala jí o tom prostě s kýmkoliv mluvit a zakázala jí chodit. Gypsy ale chtěla už žít. Chtěla žít bez vozíku, bez lékařů, bez neustálých vyšetření. Prostě chtěla žít jako normální, zdravá holka. Kdo by se jí divil? A začala toužit i po mužích, protože samozřejmě dospívala a jelikož už vlastně byla dospělá věkově, tak už to prostě, že jo, ty ženské potřeby začínaly trošičku tikat, i ty biologické hodiny možná. A tak na jednom komiksovém večeru utekla vlastně s jedním mužem. Ono se někde uvádí, že ona utekla s mužem na komiksovém večeru. A je to i v seriálu The Act, který byl podle tohoto natočen, že s ním vlastně utekla. Ale sama Gypsy říká, že to tak nebylo, že zkrátka a dobře se seznámila přes internet s jedním mužem, ke kterému odjela. Matka ji tam samozřejmě ale našla. Takže muže začala vyhrožovat policií, že vlastně je nezletila a odvezla jí domů. Co se dělo potom, bylo fakt šílený. Před Gypsy vzala kladivo a rozmlátila svůj laptop, ze kterého Gypsy vlastně psala. Rozmlátila ho na kousky, rozmlátila i telefon. A řvala u toho na Gypsy, že ještě jednou se pokusí utíct. A rozmlátí její prsty kladivem. Následně jí vzala pouta, vzala vodítko a připoutala jí. Mám takový pocit, že k posteli. Gypsy Didi začala tvrdit, že všechno tohleto, ten útěk a tak, nahlásila policii, že už se zaměřili na toho chlapa a následně, že teda nahlásila i policii to, že je Gypsy mentálně retardovaná, tudíž jí nikdo prostě nemohl věřit. Ani kdyby Gypsy cokoliv řekla, tak oni si řeknou ne, ona je prostě mentálně retardovaná, tak jí věřit nebudeme. Bo někde se uvádí, že dokonce podplatila úředníky, aby jí vystavili vlastně papír o tom, že Gypsy je nesvéprávná. V roce 2012 našla Gypsy matčiny úspory, tak si trochu z nich vzala, protože tak trochu tušila, že jsou spíš pro ní, než pro její matku. A koupila si vlastní notebook a vlastní telefon. A vytvořila si falešný nebo několik falešných profilů na Facebooku a začala je používat. A přihlásila se na jednu křesťanskou seznamku, kterou jí doporučila sousedka, a tam se seznámila s Nicholasem Godečanem.
A Nicholas sám trpěl několika poruchami osobnosti, hlavně psychickými. Měl autismus, a měl nejspíš i schizofrenii, ale ta mu nikdy nebyla diagnostikovaná. Spolu navázali internetový vztah, vlastně spolu přes internet začali chodit. Měli i intimní chvilky přes webkameru. Ty intimní chvilky byly dost divný, protože sám Nicholas byl dost divný. Gypsy sama zmiňuje, že jí kontaktovala následně i bývalá přítelkyně Nicholase, která jí vlastně psala, ať se od tohoto člověka drží dál, že to je strašně špatný kluk. Ale Gypsy to prostě neodradilo. Gypsy v něm viděla někoho, kdo jí bere takovou, jaká je. Dokonce jí Nicholas donutil k tomu, aby spolu přes tu webkameru měli sex. A ne jen tak leda, jaký sadomasochistický hrátky. A zároveň, že by byl rád, kdyby každá jeho osobnost měla svoji vlastní holku, takže Gypsy si oblíkala jednu paruku za druhou podle animovaných postaviček, který on jí naposílal, a tvořila si vlastně několik osobností pro každou osobnost pro tu jeho jinou osobnost. Nevím, jak jinak to vysvětlit, ale takhle nějak to bylo. Ale každá ta osobnost vlastně měla zálibu v těch BDSM hrátkách a samozřejmě teda všechno tohle to dělala, když její matka spala. A Nicholas se nechal slyšet, že jedna z těch jeho osobností je velice zlá. A jednou se domluvili, že se setkají, protože Gypsy ho nechtěla už před maminkou tajit, ale nemohla jí vlastně říct, že se setkali na internetu, protože to by matka zjistila, že on má notebook a že má prostě mobil a okamžitě by bylo zle. Takže se domluvili, že když půjde na Popelku s maminkou do kina, takže on tam jako přijde, že tam prostě přijde a že to bude všechno fajn, že se tam jako poznají a že jako udělá dobrý první dojem. Ten ale neudělal. Protože co si budeme povídat, kdo by udělal první dojem hezký, když sám jako chlap jde na film, který je pro děti? Asi nikdo. Takže jeho matka Gypsy považovala za úchyláka a držela se s dcerou od něj co nejdál. Gypsy ale s ním chtěla být o samotě, to znamená, že šla na záchod, nebo řečeno, jela na tom vozíku na záchod, domluvila se s Nicholasem, že se teda sejdou na pánských záchodech a tam měli sex. V roce 2014 pořád udržovala s Nicholasem vztah, vlastně ten internetový. A chtěla být hlavně i s Nicholasem strašně moc, chtěla žít. Chtěla být svobodná. Doma byla prostě ve vězení. Vemte si, že doma to má být místo, kde se cítíte v bezpečí, máte mít svoje milované kolem sebe. A ona měla sice tu nejmilovanější, ale nebyla tam v bezpečí. A Gypsy plánovala s Nicholasem nejdříve útěk, ale vůbec netušila, jak to má udělat, aby ji zase matka nenašla. Takže se jednoho krásného dne prostě při jednom intimním zážitku zeptala Nicholase, jestli by ji ochránil. A on jí odpověděl, že ano, že před kýmkoliv. Tak se ho zeptala i před mojí matkou a on jí odpověděl, že ano. A co tím chce říct? No a Gypsy na to reagovala tak, že protože on věděl, že Gypsy není nemocná, on to jako jediný věděl, takže to trošičku pochopil a Gypsy se ho zeptala, jestli by byl ochotný zabít její matku. Na to on jí napsal, že ta jeho zlá osobnost by toho schopna byla, ale ať to ona neříká, pokud to nemyslí vážně. No začali se domlouvat na tomhle plánu, který mu říkali plán B. Gypsy koupila nůž, koupila rukavice, lepící pásku a domluvila se s Nicholasem. Pořád ale nebyli domluveni úplně na datu, pořád o tom jako jenom mluvili, ale nic se nedělo. Až v červnu roku 2015 se Dee Dee s Gypsy vrátili domů z nákupu a Dee Dee si šla lehnout. Ještě si povídali, Gypsy sama říká, že je to sice takový divný, jako kdyby to její matka tušila, ale její poslední slova, která řekla, než usnula, byly: prosím, neubliž mi. Pas přišel do domu, když teda Dee Dee spala,
Měl připravený nůž, měl připravený rukavice i lepící pásku a měl informace o tom, že vržou dveře, aby je otvíral pomalu a potichu. On napsal Gypsy zprávu, že se má zavřít do koupelny. Gypsy se schoulila do klubička, zakrývala si uši, aby neslyšela křik její matky. To se ale nepovedlo, protože ten křik celý slyšel. Její matka vykřikovala několikrát její jméno, byla vyděšená, vystrašená, samozřejmě řvala i bolestí, protože Nikolas jí bodal dozad. Se stalo něco, co je takový trošku až moc zvrhlý i jako na mě. A to bylo to, že když jí teda Nikolas zabil a překryl jí, aby jí Gypsy neviděla mrtvou, a odebral se do koupelny, kde se vlastně omyl, a odebrali se do dětského pokoje Gypsy, kde se Gypsy dobalila s nějaký věci a měli tam sex. Takže on jí zabije matku a následně mají sex v jejím dětském pokoji. To je šílený. Tohle jako je šílený. A teda vzali věci, a Gypsy zapla klimatizaci na nejvíc, co to jde, a odjeli taxíkem do motelu, kde vlastně přespali a následně potom odjeli autobusem do Wisconsinu za jeho rodičema. Tentokrát samozřejmě už po svých a bez vozíku s parukou na hlavě. Jelikož museli ale přejet hranice, tak jim došlo, že ten nůž, co měli u sebe, kterým vlastně zabili Didi, tak nemůžou sebou tahat přes hranice. To znamená, že si ho poslali do Wisconsinu poštou a jeli bez něj. Dorazili k rodičům, kde se zdálo všechno obklopený slunce. Byli spokojení, Gypsy byla šťastná, že je konečně svobodná, že je konečně volná, že jí nikdo nebude říkat, co má dělat. A hlavně, že nebude lítat po doktorech, ačkoliv je úplně zdravá. No a Nikolas, tak ten byl zase rád, že je s ní. Jenomže jeho otec několikrát před Gypsy zmínil historku například o tom, že někde maso nechali v... co koupili maso, takže ho nechali prostě třeba kufr auta. A jestli si umí představit, co se s tím masem jako dělo. No a Gypsy to vždycky vyděsilo, protože představa, že její matku nikdo nehledá, že je několik dní v domě mrtvá a že se tam, nedej bože, bude rozkládat, tak to prostě pro ní nechtěla. Takže se rozhodla s Nikolasem, že napíšou na Facebook něco, co donutí lidi hledat. Dlouho přemýšleli nad tím, co by to mohlo být, aby to nebylo jenom Didi je mrtvá, protože to by prostě vrah jako nějaký úchylný vrah nenapsal. Gypsy vymyslela, že napíše, ta děvka je mrtvá. To je hodně zajímavý, ten status je tam doteď. Známí a přátelé, co to četli, tak okamžitě začali Didi hledat. Nejdřív si mysleli, že to je nějaký hloupý vtip, ale začalo jim být divný, že auto je doma, ale telefon doma nikdo nebere. A když se jim teda rodinu nedařilo sehnat, tak zavolali policii a několik sousedů tam šlo. Tohle všechno se ale dělo asi po 4 dnech od zabití Didi. Takže 4 dny tam zhruba ležela, než ji našli. Jelikož se tělo teda našlo, našla ho policie, když si se prostě nenašla, nikde nebyla, tak si samozřejmě každý začínal říkat, co se pro boha stalo, co se stalo té malé holčičce. Teď byla postižená, bez léku prostě zemře, že jo, a tak. A chtěli jí hledat, když v tom se objevil další status, jí unesli a že jí budou znásilňovat. Mimochodem tenhle status psala taky Gypsy. Hlavně, jak víme, tak Facebook dokáže vyhledat IP adresy, dokáže vyhledat úplně všechno, co jste tam kdy dali, takže policie vyslechla sousedy a samozřejmě i kamarádku Gypsy, která teda jim sdělila, že Gypsy si s někým psala, protože Gypsy se jí svěřila, že má lásku. Dokonce jim ukázala i nějaký screeny, který Gypsy sama posílala a bylo tam samozřejmě jméno Nicholas Gorejon. Takže policie začala hledat Gypsy. A hlavně toho někoho, kdo napsal ten status. Takže Facebook jim pomohl a vyhledal IP adresu, ze kterého města ten status, ta děvka je mrtvá, byl poslán. Zjistili, že z Wisconsinu, takže se tam okamžitě rozjeli prostě auta s policií a zásahovou jednotkou.
Samozřejmě rodiče Nikolase nic netušili, takže vůbec nevěděli, proč je tam ta zásahovka. A Nikolas se schovával s gypsy ve skříni, kde je teda ale zásahovka našla. Takže se vzdali a byli odvezeni na policejní stanici. Hrozil jim oběma trest odnětí svobody na doživotí anebo trest smrti. Média velice rychle rozšířily zprávu i o tom, že Gypsy nikdy nebyla nemocná, takže ji vlastně každý najednou měl za vražetkyni, která ještě ke všemu všechny okrádala. Její advokát se snažil o to, aby vyplaval na povrch její příběh. Neměli ale dostatek důkazů, ale díky otcovi, vlastně tomu rodovi, tak, který přinesl lékařské záznamy, ve kterých prostě jasně stálo vždycky to, že všechno vyšetření nebo všechny vyšetření byly v pořádku, ale že matka tvrdí to a to. Tak díky tomuhle důkazu se soud rozhodl nakonec zvlášť obvinovat Gypsy a zvlášť Nikolase. Nikolas nakonec dostal doživotí. Někde se uvádí teda 25 let, ale že to koresponduje s doživotím a někde se uvádí vysloveně doživotí. Z toho důvodu, že Nikolas byl prostě cizí osoba a mohl by to udělat kdykoliv prostě u kohokoliv znova. Gypsy jako oběť a týraná osoba, tak soud k tomu přihlédl a soudu bylo jasné, že ona měla jakoby důvod, i když teda samozřejmě k vraždě jako důvod, že jo? Ale že prostě asi zřejmě neviděla jiné východisko a tak nechala teda matku zabít. Dále přihlídl k tomu, že Gypsy ji nezabila, že ji nechala zabít. A tak jí dal trest odnětí svobody na 10 let s tím, že až si odpiká 85% toho trestu, tak bude moci být nebo požádat o podmíněné propuštění. Gypsy, ačkoliv je teď ve vězení, tak se jí i tak splnil sen. V roce 2018 dokonce uvedla, mám pocit, že jsem ve vězení více svobodná, než když jsem žila s mámou. Protože teď mohu žít jako normální žena. Je pravdou, že ačkoliv je ve vězení, tak to vězení je pro ní vlastně svoboda. Protože to, co se jí dělo celý její život, a co jsem teda nepoznamenala, tak když Didi zavraždili, tak Gypsy bylo 23 let. A vemte si, že prostě od nějakých 8 let byla na tom vozíku. A upřímně řečeno, můj názor na tuhle kauzu je ten, že Gypsy neměla být odsouzená vůbec. Můžete to brát jako, že nejsem normální, ale já si to myslím. Za mě je ta holka neskutečně statečná, že vůbec přemýšlela nad útěky a snažila se prostě jít se za tím svým. Je až neuvěřitelný, co všechno může obnášet týrání dětí. Hromada lidí zná týrání dětí jako nadměrné mlácení a já nevím, típání cigaret o to dítě, já nevím, co všechno ještě. A nebo zanedbání péče. Tohle nebylo zanedbání péče, tohle byla až nadměrná péče. A bohužel i nadměrná péče v tomhle případě je týrání, protože vlastně ona jí držela opravdu prakticky v hodně drsném vězení. To i snad to nejdrsnější vězení na světě je lepší než tohle. A myslím si, že Gypsy byla oběť. Byla oběť teda psychického syndromu a nemoci své matky. Nicméně teda, kdyby se to objevilo dřív, ta nemoc, a něco by s tím Didi dělala, tak by to takhle dopadnout asi nemuselo, stejně tak jako když by se nerozvedl s ní rod, tak by to taky asi nemuselo takhle dopadnout, ale to bohužel stalo se to takhle. A jestli se ptáte, jestli je mi Didi líto, jako takhle. Nemusela asi zemřít ubodená v posteli ve spánku. Ale líto mi není. Pro mě je tam matka, nebo byla ta matka zrůda, monstrum.
ačkoliv možná za to nemohla. Jestliže skutečně prostě měla tenhle ten syndrom, tak ten syndrom opravdu hodně s psychikou udělá, takže je dost pravděpodobný, že za to prostě nemohla. Ale tohle chování neuvěřitelný. Vemte si, že my všichni rodiče postižených dětí toužíme potom, aby to naše dítě bylo zdravé, a ona toužila u zdravého dítěte potom, aby bylo postižené. To je prostě šílený. A kvůli čemu? Kvůli penězům, kvůli tomu, že díky postižení, nebo díky prostě postižení svojí dcery jezdila zadarmo do Disneylandu, dostala zadarmo barák, dostala zadarmo auto, dostala veškerý spotřebiče zadarmo a ještě jí dávali prostě lidi peníze, že měla všechno, na co si vzpomněla, prostě zadarmo, stačilo jenom natáhnout ruku a říct příběh a bylo. A jako jo, komu by se to nelíbilo, já do Disneylandu pojedu zadarmo klidně, jako jestli chcete mi to zaplatit, no, proč ne? Kvůli prachům, kvůli prostě materialismu, ona zničila život svojí dceři. Ta dcera z toho bude mít doživotní trauma. Dost možná bude... nebude moct pořádně jakoby žít v tom slova smyslu jako tak kvalitně jako my ostatní. Až se dostane z vězení, bude jí 32 let, to není zase tak strašný. A víte co? Ve 32 letech může si najít opravdu normálního chlapa, ne psychopata. A prostě založit třeba rodinu, ale upřímně si myslím, že to Gypsy asi neudělá. Upřímně si myslím, že Gypsy sama asi nebude chtít mít děti. Takže to je můj názor. Můj názor je prostě ten, že Gypsy byla oběť. A je to třeba strašně jako pro mě příběh, který je hrozně smutný, tragický, strašně zapletený možná jakoby v těch nemocech. Já jsem řekla jenom několik nemocí, který Didi tvrdila, že Gypsy má, ale ten výčet byl asi opravdu asi 50 nemocí. Jo. Prakticky, jako když bych to sečetla všechno dohromady, tak Gypsy dávno měla být jako mrtvá. Nevím. Každopádně, vy mě napište do komentářů, co si o téhle kauze myslíte, o tomhle případu. A určitě mi napište, jestli se vám líbí takovýhle formát videí. A příští týden bych se ráda zaměřila teda na ten Munchausenův syndrom by proxy, ale rozebereme si i jenom samotný syndrom bez toho by proxy. Pokud budete mít nějaký příběh, nějaký tip, tak určitě mi ho taky napište. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, dát mi like, pokud se vám video líbilo, a odebírat můj kanál, tím mě vlastně nejvíc podpoříte. Já se budu pro dnešní video s vámi loučit a uvidíme se u toho příštího. Tak se mějte krásně. Ahoj!